Takže ahoj lidi, tady je Redly a vítám vás u nového videa, a to ze hry Brawl Stars, a to již u 12. dílu. A dneska vám chci říct, že dneska vydala společnost Supercell update a musím vám říct, že tohle byl vážně super update. A omlouvám se vám, že dlouho jsem nevydal to video z Brawl Stars, a jinak vám děkuju, jak jsem tam hrál s Maxem, že už to mám 56 lajků a děkuju vám. A jinak můžete si všimnout, že mám tady toho 8byta. A tady jsem si v shopu koupil za 1500 těch star pointů megabox, a za 500 star pointů jsem si koupil big box a nic mi nepadlo. A jinak tady za těch 500 těch star pointů jsem si tam koupil ten růžový skin na Piper, klidně vám ukážu, a jinak takhle vypadá jinak a jako jo, celkem je jako hezčí. A jinak jdem si zahrát s 8bytem, a jinak vám chci poděkovat, že jste se všichni tady připojili do toho klanu, a pokud se díváte na to a pokud tam nejste připojení, tak se připojte, protože nás to je mega strašně moc, je nás tady 26, můžete se podívat, kolik nás to je, podívejte se, kolik nás to je, totálně hodně, fakt hodně, jako je to hodně dobrý, a já to nějak nebudu zdržovat a nikoho si pozvu, třeba tohodle, snad se přidá ten týpek, a asi ne, takže kašlem na něj lidi, víte co, dáme si to duo. Jinak hrál jsem s tím 8bytem jednu hru a je fakt jako docela pomalej, ale damage má fakt slušný a přirovnal bych to k Rickovi, úplně má stejný a dostřel má stejný jako Piper, ale jako musím říct, že to je mnohem lepší než Piper, jako podle mě to je lepší než Piper, ale strašně pomalej, ano kámo. A jinak ta jeho abilitka je, že prostě dá takovou tu redku jako Pam a prostě ho to, jak bych vám to popsal, prostě když je u té turetky, tak prostě dává víc damage, prostě má to, ježiš, lidi, pojďte, no tak, ale zabil jsem ho, jo, týpeček počká, než se tam respawnu a vememe si ty, power cube jsem chtěl říct, že mi nevím proč, takže ještě chviličku počkej, ne kámo, neber to, lidi, to je takovej parchant tohleto, no kámo, pojď, krouti se, jo, jinak tady je ta turetka, tady vám ukážu, ale vy asi vidíte, a tomu prostě dává, prostě, nevím, jak vám to řekl, prostě má to lepší damage a tak nějak, no, já nevím, jak vám to řekl, jinak omlouvám se, kdybych to četl špatně, a to 8byta, ale myslím, že se to vyslovuje 8byte. Dobrý, dal jsem kill, lidi, můj první kill, jinak když jsem hrál, tak jsem hrál za kamerou tu jednu hru a hrál jsem solo a tam jsem jenom campil, protože nešla Wi-Fi, no, prostě. A jinak vám děkuju, že se díváte na moje videa, a jinak, když teďka, no, se na to díváte, tak možná to vyjde asi v pondělí, no v pondělí ne, možná asi v neděli to vyjde, protože dneska to nechci vydávat ani upravovat, takže vyjde to asi v neděli. A dneska je čtvrtek, takže dneska to vyjde, no možná pokusím se to vydat co nejdřív, ale pokud bych to nevydal, tak to vydám určitě v neděli. A jinak, když bude škola, tak nebudu tak točit videa častějc, i když je netočím tak častějc, tak je to proto, že to nemá takovou sledovatelnost, ale mě to nevadí. Já jsem rád, když se na to aspoň podíváš, třeba ty, a jako jo, mě to stačí. Je, máme druhý rank, takže super, máme i star token, a ok, takže 30 a 60, ok, bude nám to stačit na bedínku, ok. Víte co? Že jste to vy, já vám ji otevřu. Tak pojď. Lidi, kdyby mi pál nový brawler, tak byste mě totálně zabili. Jinak mám i Crowa na 20. ranku. A je. Yeah. A můžete se tady připojit do toho našeho klanu. A jo, je to super hodně ten klan. A pozvu si tady to Hastu. Jinak by the way, Hastu je můj kamarád, kdybyste to neviděli, a můj spolužák.
Doufám, že se připojí. A kdybyste se ptali, proč má hostu viceprezidenta, tak protože to je můj kamarád a jo, prostě je to můj kamarád. A i tej Ivman 19, tak je to můj kamarád a dal jsem mu seniora, protože viceprezidenta mu nebudu dávat, ale prostě chápeme se. Tak to asi nejde a jdu si dát asi možná ještě tak dvě hry s Ape Item a teď jsem se napil a doufám, že skončíme na nějakým dobrým místě. Já jsem je totálně rozdupal. Lidi, to fakt. Ne, lidi, my jsme se zabili navzájem. Lol. Ne. Kámo. Hej, ale mohl by to dát. Proč to dáváš až tam, ty debílku? Okej, tak pojďme rozdrtit, bro. Pojď, jdem na ně. Ne, tady je ten meteorit, já jsem se tam chtěl promiňte. Že tady něco bude v pozadí slyšet, tak to bude proto, protože tady mám otevřený okno. Pojď, zníž ho, dělej. Yes, já jsem ho killnul, jsem nejlepší. Cashby. Okej, okay, bude to stačit na další rank. Nice, a i na level, takže to budeme mít kolik, tak 50. Dohromady, co to? 124. A vy víte dobře, co to znamená. Když si otevřeme další bedínku. Tak, pojďte. Něco mám otevřen. Ne, jako něco mám. Něco mám otevřen, ale chtěl jsem říct, že mi něco spadne, ale nespadne. OK, na 8 byte. Kolik máme? Na 8 byte. OK. Jo, jinak jsem si koupil ten skin tady. Na Piper, ale to už jsem vám asi říkal. A OK, prostě Piperino. A Já si dám ještě tu jednu hru, co bych pro vás neudělal. Co jsem tady napsal do kutí. OK, tak jdu na to, jinak já se ještě napiju. OK, s tím hrou. Týpeček se jmenuje Killer 27. OK. Ne. Ne, proč? Ty jsi takový debílek. Není tady někdo? Hej lidi, s tím 8-bytem to fakt není dobrý. Ježiš, ne. Já musím jít pryč, víte? Já jdu pryč. Ježiš. Ne. Dobrý, respawnul se. Kámo, nechoď po nich. Utíkej. Rychle utíkej, jinak já spím kolik hodin? 11:20 jsem, okej. Okay. Pryč hezky. Pojď kámo, uteč, utíkej. Utíkej, Foreste, utíkej. To, na mě se teďka někdo dívá. A kdybyste se ptali, proč se jmenuji v Brawl Stars Pavel, tak to je mý křestní jméno, jo? Abyste to hezky viděli, abyste se neptali. Redly, proč se jmenuješ Brawl Stars Redly? Ne Redly, ta Pavel. Proč to je křestní jméno, ty debílku, víš? Pojď kámo, zničo, no to nepůjde. OK, takže say something a dál to neumím tu písničku. OK, to nevadí. Já si myslím, že na tom 8-bytovi to stačí a já zkusím dát aj na 10. Možná na 10. až vyšší rank, ale za kamerou. A pro dnešek by to bylo všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, tak zanechte lajčík nebo odběr, můžete sdílet a napište mi komentář, pokud byste chtěli další video z Brawl Stars, protože já si myslím, že tahle série z Brawl Stars je na mém kanále dosa úspěšná a já vám děkuji, že se na tohle díváte, na ty videa z Brawl Stars a pro dnešek by to bylo všechno, mějte se hezky a nazdárek. I know that you like it like that. I wear the
cause I done checked the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me